Já vás zdravím, v dnešním videu vám ukážu taktickou svítilnu Fenix UC35. Přijde v takovýhle pěkný krabičce, kde v balení je samotná svítilna. Je tam i nabíjecí článek, neboli Lion akumulátor. Tomu kabel, který slouží k dobíjení. Na jedné straně mini USB a klasický USB, takže můžete dobíjet ze sítě, v autě, z notebooku, z čehokoliv, nebo z powerbanky. V baterce standardně dodávaná ještě šňůra pojistná. Je k tomu dodávaná takováhle obyčejná kordurová za obyčejný kordurový pouzdro. Baterka tam drží, ale prostě žádný zázrak to není. Dále k baterce dodávám náhradní tenhle ten čudlik gumovej a dvě těsnění, dva okroužky, které prostě patří sem do těla té baterky. Takže to je všechno v základu. Já jsem si k baterce ještě pořídil montáž na zbraň. A pořídil jsem si takovouhle trošku krkolomnější, že to je na hlaveň, a je to zakončen lištou, na kterou se dá potom ten doplněk hodit. A je to z toho důvodu, že plánuju tuhle lištu mít potom na víc zbraních, ale na 8.50 konkrétně jsem si pořídil tohle, protože mám 8.50 doma a ještě tu samou zbraň dostávám na cvičení a není problém teda během 2 minut si přehodit tuto montáž na zbraň, kterou dostanu. Takže to je k montáži. A ještě jsem si pořídil filtr, který teda je tam nasazovací, a pak baterka svítí červeně. No, filtr tam jde docela hustě nasadit. Je to na fest a nehrozí, že by to někde spadlo. Dobíjení baterky už jsem ukazoval, ale můžu jenom teďka v rychlosti píchnu kabel do banky. Zapojím, zapnu a musím cvaknout vzadu jakoby vypínač. V tu chvíli se rozsvítí tohle tlačítko nabíjecí a už to frčí, už to nabíjí. Celkem lehká, výkonná baterka s dosvětem 200 metrů. Světelný tok 960 lumen a na tenhle ten turbo, na tohle turbo světlo to vydrží svítit 1,5 hodiny. Mám jí pár měsíců, zkoušel jsem s ní lecos, ani není vidět, že byla nějak extra používaná. Už se takhle ohazují ty hranky, což se mi na věcech líbí, že jsou taky používané. V rychlosti rozeberu. Klasický konec s pružinkou, akumulátor. Tělo se dá rozebrat ještě na půl. Tady je potom už konec a tam už je procesor ovládání. A samotné tělo. Tady ještě klip, který je pevný, pěkně to drží na kalhotech. Zapnutí se provádí tady tím zadním tlačítkem a ovládání nebo volič režimu je potom tohle tlačítko, kterým teda přepínám
režimy dle potřeby. Baterka má paměť, takže když vypnu, okamžitě naskočí v režimu, který jsem naposledy používal. Ať mám navolený jakýkoliv režim, tak když zapnu v jakýmkoliv režimu, podržím tohleto tlačítko ovládací, tak po 3 sekundách začne blikat stroboskop, je výraznej a má takovou tu funkci, že se to mění, že není jakoby stejný ten stroboskop. To super. Takže to je krátce v taktický svítilně Fenix. Teď posledních pár měsíců hodně používaná. Uvidíme v zimě, jak vydrží. Jinak já jsem spokojený jak s délkou nabíjení, tak vydrží. Protože na ten nejmenší mod, což je asi nějaký 14 lumen, vydrží 150 hodin. Což je asi 6 dní. Dostačující. Tak ještě ukázka na blízko. Eco mod. A turbo. Ale vidět až tam do zatáčky, což je nějakých minimálně 150 metrů. A strobo. Na blízko docela oslepující.